Zdravím vás, přátelé, David Stašek. Chtěl bych tímto poděkovat Martinu Tesárkovi za jeho celodenní seminář, který se konal 8. listopadu v Brně na téma produktivita a efektivita. Tento seminář byl opravdu nadupaný, opravdu plný informací. Já osobně jsem odjížděl s plným blokem zápisků. Martin tam mluvil jednak o nějaké filozofii, jak správně se měl přemýšlet nad tím, co delegovat, jak si organizovat čas, jak si plánovat nejen pracovní věci, ale i soukromé věci. A zároveň nám tam pak představil spoustu aplikací, webových stránek, které právě k tomu využívá. Většina těch aplikací byla zdarma, já jsem spoustu z nich vůbec neznal. Doteď jsem rád, že je mám v telefonu, že je mohu používat. A doporučuji to proto i vám, ať už se účastnit podobného semináře, nebo si zakoupit nějaký videozáznam, pokud bude. Protože ten seminář byl skutečně 8 hodin čistého času, bylo to opravdu přínosné. A na konci nám Martin dal i svou novou knížku, která se zabývá marketingem pro realitní makléře. A tu já už jsem taky stihnul přečíst a musím i tu doporučit, protože na nějakých 120 stránkách tam Martin rozepisuje velice zajímavé kroky, které byste měli učinit, pokud chcete nějakým způsobem být úspěšný v realitním marketingu a díky tomu mít nějaké zakázky. Takže doporučuji jak seminář, tak i knihu. Martine, ještě jednou díky. Ahoj.